Krásný den. Exkluzivní byt v exkluzivní lokalitě. Tak se dá stručně charakterizovat půdní 3+KK v ulici Polská na pražských Královských Vinohradech, který za chvíli uvidíme. Mé jméno je Jan Grigger a prodávám nemovitosti ve společnosti Remax. Vítejte na prohlídce. Rohový družstevní byt v 5. patře činžovního domu s výtahem je určen ke kompletní rekonstrukci. Byt je z větší části orientován na severozápad do ulice Blanická, částečně na severovýchod do ulice Polská a Rígrových sadů a nabízí výhledy jak do zeleně, tak na Pražský hrad. K procházkám a odpočinku jsou vám k dispozici Rígrovy sady, zdejší rozsáhlá oáza zeleně, která se rozkládá hned naproti domu. Perfektní poloha bytu umožňuje využívat všech benefitů centra metropole. Zároveň si však můžete vychutnávat zdejší atmosféru a klid. Stanici metra A a C Muzeum máte pár minut od domu. Chcete byt vidět na vlastní oči? Jednoduše mi zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Mé kontakty najdete v dolní části videa. Váš pan makléř.